Dobrý večer, vážení a milí posluchači, vážení přátelé. Dnes máme neděli 26. května 2019. A vy posloucháte komentované zprávy. Já vás moc zdravím. Dnešní první zpráva, kterou okomentuje Vladimír, jenž sedí tady vedle mne, umluvený, tak se bude samozřejmě týkat voleb, takže poslouchejte. Ve 23 hodin končí losování, tedy hlasování v Itálii a budou zveřejněny výsledky voleb do europarlamentu. Jsme samozřejmě všichni zvědaví, jak to dopadne. V některých zemích se už dokonce slaví, jako třeba na Slovensku. Tam už si oslavili svoje vítězství. A podíváme se tedy, jak to vypadá. Dneska tedy, jak jsem říkala, ve 23 hodin středoevropského času, kdy se jako poslední uzavřou volební místnosti v Itálii, již v podvečer se ale začaly objevovat první odhady z jednotlivých států Evropské unie, kde už mají odvoleno. Informace volebních komisí naznačují, že v mnoha zemích byla účast vyšší než před 5 lety. Řecká opoziční konzervativní Nová demokracie podle odhadů v eurovolbách porazila vládní levicovou formaci Syriza, která je u moci od roku 2015. Tady máme Německo. V Německu eurovolby podle prvních odhadů vyhrála CDU-CSU kancelářky Merkelové s 28%, druzí jsou zelení s 22% a třetí SPD s 15,5%. Pokud se odhady výsledků potvrdí, půjde pro vládní strany CDU-CSU a SPD o jejich nejhorší výsledek v eurovolbách. Pro zelené naopak o jasně nejlepší. 17, tady máme 33 zpráva. Španělé kromě europoslanců volí i své zástupce do místní a regionální samosprávy. Účast kolem 14.00 středoevropského času přesáhla 34% a je možné, že se přehoupne přes 50%, napsal server Politico, který vysoké údaje přičítá skutečnosti, že se konají troje volby. Španělsko by mohlo být vedle Portugalska jedinou unijní zemí, kde eurovolby vyhrají socialisté, napsal server do lokal Lidovci. Rakouského kancléře Sebastiana Kurze jsou nehledě na vládní krizi jasným vítězem eurovoleb v zemi. Odhad jim slibuje 34,5%. Druzí by měli být socialisté. Eurovolby někde přilákaly více lidí než v roce 2014. Příkladem je Slovensko s účastí 20%. Větší zájem hlásí i Maďarsko, Rumunsko či Kypr. Ve čtvrtek hlasovali Nizozemci a Britové, v pátek Irové a Česko, kde volby trvaly do soboty. V sobotu se hlasovalo také v Lotyšsku, na Maltě a na Slovensku. Takže my jsme jediná země, kde se hlasuje 2 dny. V neděli zahájili volební den v 6.00 středoevropského času Bulharsko, Kypr, Litva, Maďarsko, Rumunsko a Řecko. Hodinu později následovali Chorvaté, Italové, Poláci, Rakušané a Slovinci. V 8 hodin středoevropského času se otevřely volební místnosti v Belgii, Estonsku, Finsku, Francii, Lucembursku, Německu a Švédsku a jako poslední v 9.00 mohli začít odevzdávat hlasy Dánové, Portugalci a Španělé. Jako první v neděli skončilo hlasování ve 14 hodin v Lucembursku a také v Belgii, kde ovšem tato hodina platila jen pro osobní hlasování v případě elektronické volby. Bylo možné se rozhodnout do 16 hodin. Hlasování skončí v Itálii v 11 večer. Teprve poté jednotlivé země zveřejní oficiální výsledky. Tak to jsme velmi zvědaví, jak to všechno dopadne, protože samozřejmě sledujeme tak, jak kdo byl v komisích, jak to vypadalo. A někdy jsme natěšení, někdy je to docela zklamání. V každém případě tyto volby neoslovily příliš mnoho voličů tady v Česku. Co říkáš na to, Vladimíre? Několik věcí na tvoji otázku, ano. Vypadá to, že budeme mít v podstatě
nižší možná, nebo přibližně stejnou volební účast, jako měli na Slovensku, kde před 5 lety měli ještě nižší účast, než my měli 18 nějaký drobný, oni měli 13 nějaký drobný. To, že vyhrají většinou pro unijní strany, to se čekalo. Šlo o to, aby se tam dostalo do Europarlamentu co nejvíce euroskeptiků, odmítačů islamizace a hlavně odmítačů projektu Macron Merkelová, nebo respektive Merkelová Macron o vzniku superstátu pod kuratelou Německa, tedy 4. Německá říše. Jak to všechno dopadne, bude záležet především na dvou zemích, na hlasování ve dvou zemích, kde měli velkou šanci vyhrát právě ti odpůrci těch Spojených států evropských, tedy Francie a Itálie. A uvidíme, jak jsme dopadli my. Ten skandál s tím vyrobeným videem na vicekancléře Stracheho ze Svobodných, jak bylo vidět, tak se promítl volbách. V Rakousku. V Rakousku samozřejmě. Uh-huh. Protože tam to byl u nich opravdu propadák. To byla to druhá nejsilnější strana a teď to propadlo. Tak je vidět, jakým způsobem média a ty, co to chtějí zničit, toto vlastenecké hnutí, jak jsou úspěšní. To samé na Slovensku jásali příznivci Eurounie, nebo pro unijní, které tam taky vyhráli, ale například Kotlebovci tam získali přes 12%, což není... Myslíš teďka tady v těch volbách, tak jak je to inzerováno. Ano, jak to bylo inzerováno. Uh-huh. Ale co je zajímavé, ten Jsme rodina, toho Kolára, proti kterému se na Slovensku velice ozvali proti němu hlasy i našich posluchačů, tak ten se tam nedostal. Ano. Neváme výsledky, jak dopadl Fidesz, ale tam to asi vyhrál Maďarsku. A hlavně mě zaráží jedna věc, protože směrnice Evropské komise zněla naprosto jasně. Výsledky všech voleb, oficiální výsledky všech voleb se oznámí v neděli v 23.30 a do té doby by se neměly zveřejňovat. A jak vidíme z těchto přehledů, tak to bylo zveřejněné. Takže tady, ale nejsou to ověřené výsledky. Jistě, nejsou to oficiální výsledky, ale já jsem přesvědčil o tom, že ty výsledky se nebudou lišit od těch oficiálních. Zřejmě asi ne. Já ještě k tomu Rakousku, kdy já to beru tu celou aféru, která tam vznikla kolem Stracheho, jako obrovský podraz těsně před volbami, kdy už Strache se de facto nemohl bránit. Byť my jsme tady zmiňovali, že to posuzoval soud a neshledal na tom nic závadného, ale vlastně taková ta nálepka, kterou mu tam jak si přidělili touto aférou, tak ho poškodila velice. Jinak k tomu ještě se dá říct tolik, že Kurz vlastně, já se domnívám, že na tom byl připravený. On vůbec nepočítal s tím, že kdyby Strache odstoupil, takže by pokračovala koalice. Ne. Já to beru, že Kurz je skutečně zrádce, který byl domluvený a kterému zřejmě nevyhovovalo, nebo mu bylo něco slíbeno. Vem si to, že to byly právě německé služby, výzjedné, které vlastně v tomhle tom pracovaly. A německé sdělovací prostředky, které s tím vylezly. Takže tam je jasná nějaká propojenost a poškození strany, která je národovecká. Tam to bylo naprosto jasné. Kurz musel po parlamentních rakouských volbách utvořit koalici se Svobodnými, protože ty byly druhou nejsilnější stranou, jenom o málo méně měli poslanců, než měli lidovci. Ale zároveň Kurz a lidová strana rakouská byla součástí nejsilnější frakce, prounijní frakce v Evropském parlamentu. To jsou ti evropští lidovci.
a všechny ty zákony, které protimigrační a provlastenecké, které tam byly přijaty, tak Kurz musel udělat na nátlak právě Svobodných. Tak já jsem přesvědčen, že on o tom věděl, že to bylo tak perfektně načasované a naplánované a proto také okamžitě v podstatě je vyhodil a vyhlásil, že budou předčasné volby. A je mi velice líto, že to Rakušané sežrali s navijákem. No. Já se tě zeptám ještě jinak. Myslíš si, že Kurz byl na koberečku u Merkelové stejně jako Babiš? Informace agentury to nevydali, ale oni si telefonují. Nedávno Merkelová Kurzovi volala a vyčítala mu, že přijali zákon o zákazu těch šátků a toho hijábu v těch nikábu, v těch školách. Takže lze předpokládat, že byli v kontaktu, protože ta reakce byla jednoznačná a rychlá a řekl bych až překotná a neměla logiku, protože jestliže tam je pochybení, kdyby bylo jakési pochybení jednoho člověka, tak by se nemusela pokládat hned koalice a vláda. Nakonec konců u nás se měnili za běhu premiéři a vláda nepadla. Takže já si myslím, že on byl připravený. Na druhou stranu, už jsem to říkal, že jsme věděli, že vyhrajou ty prounijní strany, ale právě jedná se o jednu věc, aby těch vlastenců se do toho Evropského parlamentu dostalo aspoň tolik, že by jim mohli ten dobře namazaný a dobře zaplacený stroj a tu mašinérii na zničení evropských obyvatel, aby jim to mohli trošičku zastavit a zadrhnout. A právě proto jsem zvědav, kolik a jak to bude vypadat, až to bude oficiální. Hlavně tak z těch zemí Maďarsko, Francie, Itálie. A další věc, ještě jedna věc. Jo. Zarazilo mě, že jednali ta lidonárodovecká, ta vlastenecká fronta jednala s představiteli PIS na Polsku s Kaczyńskim. A tam nějaká ta jejich ministryně, nebo já nevím, kdo to bylo za ženskou, prohlásila, že pro polskou stranu není problémem spolupráce se Salvínem, ale naprosto odmítají spolupracovat s Marine Le Pen. A tady jsme právě o toho, proč. Protože Marine Le Pen je zásadně proti tomu, aby pokračovaly sankce na Rusko. Ano, to Rusko tam bude hrát roli. Tam bude hrát to Rusko, protože Poláci tisíc let se z Rusy nemají rádi. Tak já si myslím, že vztahy mezi Salvinim a Le Penovou to určitě neohrozí. A konec konců Polsko tam bude ve slabší frakci, teda frakci. Pokud nepřistoupí do té frakce ENF, tak budou osamoceni. Budou osamoceni a musí se přidat teda k nějaké té frakci, která tam vznikne. Oni tam vzniknou nové zase ty frakce. A já jenom doufám, teď se vrátím do České republiky, jenom doufám, a já nejsem věřící, ale tak ty se modli, aby u nás se minimálně dva europoslanci rekrutovali se SPD, aby se tam dostal jak pan doktor David, tak my máme své favority, doufám, že jim to vyjde. Chytlas? Tady nás otravuje nějaká moucha. Lovím tady u toho. Tak je to, co se týká teda toho Rakouska, je to opravdu fuj. A teď tady máme další fuj. A podíváme se, co říká předseda komunistů Vojtěch Filip o fašizaci ODS. Pokročila do nebezpečné fáze a já si to myslím taky, její určití představitelé ODSky jsou opravdu groteskní. Pavlem Novotným počínaje a
i Martinem Langem, o kterém bude mluvit předseda KSČM Vojtěch Filip. Dnes na své stránce na sociální síti drsně zkritizoval řešení ODS ohledně kauzy Martina Langa. Podle jeho mínění se politická strana ODS stává ústavně nekorektní a svým vyjádřením se tak postavil i za českého prezidenta Miloše Zemana. Politik ve svém příspěvku reagoval na počínání Občanské demokratické strany, konkrétně tedy na to, že ODS ze svých řad nevyloučila radního Jesenic u Prahy Martina Langa. Ten nedávno nabádal v uvozovkách tedy k zabití prezidenta. ODS pana Langa, který hrubým způsobem uráží jiné občany za odlišný názor a vyzývá k usmrcení prezidenta, nevyloučil. Fašizace ODS pokročila do nebezpečné fáze ústavně nekorektní strany, nejprve rozkradení státu a likvidace nositelů jiných názorů, napsal Vojtěch Filip. Martin Lang před měsícem nabádal k zabití Miloše Zemana, to kvůli tomu, že podepsal zákon o dodatečném zdanění církevních restitucí. Já už to nebudu tady říkat, protože minule před týdnem jsem zmiňovala ten jeho výrok. Je to skutečně něco hrozného. Tak co vlastně, jak potrestali Martina Langa? No v podstatě on přestal být předsedou místního sdružení ODS Jesenice a na radě MS se vzdal funkce předsedy. Sdělil, že se omlouvá za své výroky vůči prezidentu republiky. Obsažené v příspěvku na Facebooku citoval Martin Kuruc oficiální prohlášení jesenické ODS, která se již dříve od Langova příspěvku na sociálních sítích distancovala. S tímto krokem se tak ODS spokojila a vyloučit Langa ze strany zatím nechce. A teď se podíváme, no kromě toho stále zůstává jako zastupitel v obecním zastupitelstvu. No, tak oni ho vyloučí ze zastupitelstva? Nemohou, je to poslanec samozřejmě, takže zvolený. Zastupitel. Přesně tak. Takže on se může jedině vzdát mandátu sám, jinak ho nikdo z toho vyhodit nemůže. Tak, tak. A teď se podíváme, co k tomu řekl Zeman. Se k dané situaci vyjádřil v televizi Barrandov. Já jsem si až dosud o ODS myslel, že jsou tam alespoň nějaké záchvěvy kultivovanosti, ale po tom, co se rozhodli pana Langa ponechat ve své straně, už si to nemyslím, řekl Zeman a dodal, že by za to Lang mohl být klidně poslán do vězení nebo by mohl skončit na psychiatrii. Tak to jsou slova pana prezidenta Zemana. Co se divíme? Podívejme se na neopakované dlouhodobé výroky a vyjádření toho spratka Pavla Novotného, které, řekl bych, ze 60% hraničí s trestní odpovědností. A nejenom, že se ho nezbaví, že ho nevyloučí, ale dokonce ho lidé v Řeporích zvolí za starostu. Člověka, který říkal, že by klidně nechal vymlátit polovinu republiky a nahradit jej přistěhovalci, že by mohla být třetina republiky bílá, třetina republiky černá a třetina republiky hnědá. A to je nabádání k trestnému činu genocidy na vlastním obyvatelstvu a další a nic se neděje a nevyloučí ho. Takže je to podivné. Na druhou stranu, Soňo, jak máme brát slova předsedy KSČM vážně, když oni, vedení komunistické strany, pošlapalo všechny ideály od svého vzniku tím, že podporují vládu oligarchy a drží ho v podstatě u moci. Protože kdyby nebýt komunistů, tak by tato vláda, kde de facto vládnou 6 nebo 7% socani, tak by nemohla existovat. Takže tady zase jsme u toho. Káže vodu, pije víno. Nebo co říkáš na to, jakým způsobem vystupovala paní Konečná? Ta vystupovala na těch různých debatách i v televizi ve Štětí a všude jinde, tak vystupovala podobným způsobem, ne takovýmhle idiotským jako ten Lang,
ale vulgárním, pejorativním také. A navíc, co říkáš tomu, že ona věděla a stála za tím neskutečným bordelem a hloupým na Václaváku, když tam byla trojka na jejich kandidáce a oni potom okresním výborům doporučí, a to máme od jednoho toho člena, Stachova, aby říkali, že tam vůbec ty komunisti nebyli. A my je tam viděli. Ano, lhát. Takže. A negativní kampaň, kterou takhle rozjela paní Konečná těsně před volbami, to myslím, že, jak říkáme, nomen omen, já už jsem o tom mluvila, to je opravdu velká Konečná pro KSČM. Bylo to velmi hloupé a... Zajímavý fakt. Naše obec jedná, Mirošovice, myslím, že to byly, zveřejnili omylem výsledky těch eurovoleb. A zveřejnili tam na tom jejich stránkách, pak to dali zase pryč, ale já jsem to viděl, zveřejnili tam výsledky všech. Ale neobjevil se tam vůbec KSČM. To znamená jednu věc. V této obci nedostali ani komunisti hlas. No tak není se co divit. Skutečně ta oblíbenost této strany a tím, jak populace stárne, tak jí odcházejí takový ti skalní členové nebo podporovatelé a ti mladí dělají takové kopance, že nemohou této straně pomoci. Já jsem, a víte všichni, že k nám chodí Pepa Skála, takový člověk, rozumný, který by skvělý. Byl, který skutečně má v sobě ten potenciál, aby této straně pomohl, jenže se nehodí, protože tak. Oni tam mají ty svá korítka, oni tam mají ty pašalíky a vytlačené dílky v židli, které jim velmi vyhovují, že to je to o penězích. A tak tento člověk, který je ohrožoval, tak musel být odejít. A není to jenom v této straně, to byly i v dalších stranách, že schopní lidé byli odcházeni, aby ty neschopné vedoucí, ty je to otázka, zda je to vůbec demokratická strana. To ale jako... to je ve všech stranách. Oni to udělali v hlasováním demokraticky, ale je to svinstvo. Je to svinstvo. A je to ve všech stranách, ano, se to děje. Ano, je to tak, jako vždycky se tam najdou ve všech stranách a na všech kandidátkách byli lidi, kterým šlo akorát o koryta. A to je druhá a věc. Proto je důležité, a my jsme to tady, brali jsme sem hosty, o kterých jsme byli přesvědčeni, že mají v sobě potenciál pomoci této zemi a ne jenom svojí kapse. Takže jako, aby tam seděl někdo, kdo teda tu ruku zvedne tak, jak se tam nějak dohodnou, ale tím to končí a dělal si tam svoje kšeftíčky, protože celý ten parlament je na lobbystech, jo, tam prostě se skutečně točí i bokem velký peníze za to, jak se hlasuje, tak asi takhle by tam chtěli a doporučovali jsme lidi, kteří by se nenechali ukorupčit. Já tady mám ještě rychle poslední teďka zprávy, jak to vypadá s volbama. Tak francouzské volby do Europarlamentu vyhrálo podle odhadů krajně levicové Národní sdružení Marine Le Pen. Píší tady se 24%. Strana Emmanuela Macrona, Republika v pohybu, je z 22% druhá. Podle předběžných výsledků po sečtení více než poloviny hlasů ve Finsku zvítězila prvostředová národní koaliční strana s 20,6% hlasů. Za ní se umístila sociální demokracie s 16,4%. Dále liberální finský střed 14,1%, zelení 14,1%, euroskeptická strana Finů s 13,2%. Krajně levicový svaz levice s 7,3% pro evropská a švédská lidová strana 5,9 a křesťanští demokraté 5,3. Takže takhle to vypadá ve Finsku, v Maďarsku. Vyhrál volby, jak se říkal, Fides. Podle prvních odhadů získal 56% hlasů. Přinejmenším tak obhájí svých 12 z 21 maďarských křesel.
A tady u nás šéf Pirátů Ivan Bartoš odpoledne stále doufal, že strana dosáhne vítězství. Ocenil množství lidí, kteří volili na voličský průkaz mimo své trvalé bydliště. Právě na tuto možnost Piráti před volbami své příznivce upozorňovali. Zaznamenali jsem od našich lidí z jedné volební komise, že někde přišlo 22 lidí, z toho 21 na volební průkaz. Třeba tam měli kluci nějaké soustředění, takže se to asi v rámci republiky používalo. Ale žádná velká data k tomu nemám. Ani se to nesmí zveřejňovat, řekl Právu Bartoš. Část... jenom k tomu. No, k Bartošovi. K těm Pirátům. Podle všech předpokladů budou Piráti opravdu za ANO druhou nejsilnější stranou. A zase můžeme říct, že bude úplně jinak než zbytek republiky volit Praha. Už aby ta Praha vyhlásila samostatný stát. Tak možná jeli na ty Piráti na nějaký víkend a volili teďka mimo Prahu. Třeba ta Praha nebude tak strašná. Tím, že vypadli. Tak tady máme ještě další zprávu. Část z 96 křesel vyčleněných pro německé europoslance získají zástupci neparlamentních stran. A to díky tomu, že pro volby do europarlamentu tam neplatí minimální procentní hranice, jako u nás třeba. Recesistická Die Partei, která má již teď jednoho europoslance, by si podle odhadu měla polepšit na 3 mandáty. Další předpokládané rozdělení mandátů. To už jsme říkali tedy, ale ještě zopakuji. CDU, CSU 28, Zelení 22, SPD 15, AFD 10, FDP 6 a Levice 5. O zbylých 7 kandidátů by se měly podělit právě ty menší strany. Nizozemí. Nizozemské volby do europarlamentu vyhrála podle prvních odhadů strana práce s 18%, druzí jsou vládní liberálové s 15%, nová populistická strana FVD má 11%. Takže to bylo také krátké. V Irsku vyhrála volby. Moment, zadrž. U toho Holandska je nebezpečná jedna věc. Jeden z největších, řekl bych, reakcionářů proti evropským národům je Timmermans. A právě on vyhrál volby. A no, on, tak to je ta strana práce. To je ta strana práce. To jsou proevropské, prounijní. A on vychází třeba s tím před volbami, že by chtěl, aby byly všude stejné daně, aby byly všude stejné minimální mzdy, aby byly zrušeny hranice. Jasně, a v podstatě tady vytvořen Spojené státy evropské. Ano, ano. Takže to je nebezpečná strana tam, ta strana práce, to je ten Timmermans, který to tam vede. No, a tak je jeden z kandidátů, pardon, ještě, jeden z dvou kandidátů je na předsedu Evropské komise právě ten Timmermans. A druhým je v Německu označován jako Spitzenkandidát. To je hlavní kandidát je Weber. Samozřejmě to je člověk, který bude dělat přesně to, co dělala Merkelová. Že? Tak tady v těch zemích samozřejmě byla velká migrace a těch voleb se účastní už občané, kteří tam jsou nově příchozí. A dostali občanství. Dostali občanství. A ti samozřejmě budou volit takové strany, které jim slíbí, že budou dostávat. Které jim jdou na ruku. Přesně, které jim jdou. Tak, no. De facto, které podřezávají té zemi větev. Ano. Asi tak. Podíváme se do Irska. V Irsku vyhrála volby do europarlamentu vládnoucí strana Fine Gael s odhadovaným ziskem 29% hlasů. Z 11 irských křesel by měla získat 4. Tak to už jsme tady říkali. Další Německo. Zajímavé hlasování bude ve Velké Británii, protože Májová dělala všechno pro to, aby oddálila Brexit, a dělala všechno pro to, aby se opakovalo hlasování, tak tím pádem v Británii museli proběhnout volby do Evropského parlamentu. A myslím, že to byla vůbec první země nebo druhá země, kde ty volby tam probíhaly. Vyhrál
Nigel Farage s novou stranou Brexit pro Anglii. Ano, on tam má novou stranu, nové uskupení, s kterým šel teda do Europarlamentu, protože tím, že Velká Británie ještě neodešla. Ano, takže tak proto tam museli být ty oni volby. To mají někdy do konce října. Budou v parlamentu do té doby, než odejdou ty poslanci z toho, ano, samozřejmě. Z toho Brexitu Nigela Farage. Takže tam to bude velmi, velmi zajímavé. No a samozřejmě budeme netrpělivě očekávat největšího favorita na protimigračního a protiunijního, a to je Matteo Salviniho v Itálii. A to se dovíme. V podstatě já se to dovím až zítra, protože do půlnoci čekat nebudu. No tak po té 23. hodině to bude. To tak, už já jsem v limbu. Tak oni jsou čilejší, Vladimíre, než ty. Vydržejí prostě déle. To víš. Takže asi takhle vypadá to tak, že přece jenom ty národovecké strany se nějakým způsobem uchytí. My jsme se bavili o tom posílí. No jasně, drábkem, a přece jenom budou moci nějakým způsobem házet ten písek do soukolí. Jinak na Slovensku, to už jsme také o tom mluvili, se tam dostal Marian Kotleba. Moc mu gratuluju, jsem ráda. Uvidíme ještě, jaké bude složení těch poslanců, protože tam také kandidoval Ondřej Ďurica. Zda teda se dostal do Europarlamentu nebo ne. Takže necháme to. Ty to zítra budeš komentovat ve svém pořadu nad dopisy posluchačů. A já se pak to budeme komentovat ještě s našimi dalšími hosty, který mám nasmlouvané. Takže ať už to bude bezpečnostní expert Skalický, další den tam bude Martin Konvička, Petr Hampl, Zdeněk Chytra, zkrátka samí dobří lidé na vás perfektní čekají hosté. Na příští týden. Takže ty analýzy tady budou probíhat celý týden. Podíváme se teďka na článek. Ještě jednou, prosím. A závěrečnou analýzu s perfektně zpracovanou, jak už jsem se domluvil, přednese od zítřka za týden analytik docent Valenčík. Takže já teda se budu věnovat tomu článku, který jsem zmínila. Podíváme se, jaký má názor Václav Klaus, jaký má názor na Evropskou unii. On tedy říká, Evropská unie má jediný cíl vymazat národní státy z mapy Evropy. To je to, o čem jsme se teď před chvílí bavili. Bývalý prezident Václav Klaus během probíhajících voleb do Evropského parlamentu ostře kritizoval stávající vedení Evropské unie. Podle něj je hlavním cílem Bruselu likvidace národních států. Na diskuzním setkání s podnikateli v Brně prohlásil, že jakákoliv diskuze o budoucí integraci unie je podle něj diskuzí o budoucnosti české státnosti, která je v ohrožení. Václav Klaus ostře kritizoval vyprázdněnost předvolebních diskuzí v České republice. Jeden rozhlasový reportér se mě zeptal na názor ohledně dvojí kvality potravin. Uvedl to jako jedno z hlavních předvolebních témat. Postěžoval si bývalý prezident, podle kterého za dvojí kvalitu Evropské unie nenese žádnou odpovědnost. To je naprostá hloupost a nepochopení. Jakkoliv bych vyčítal Evropské unii všechna možná zla. To opravdu není jejich vina. Je to záležitostí výrobců, kteří chtějí maximalizovat zisk, říká Václav Klaus, ale je to jen zástupné téma, dodal. Hlavním předvolebním tématem měla podle něj být diskuze o budoucnosti národních států. Evropská unie má totiž jediný cíl vymazat národní státy z mapy Evropy. Stávající lídři vyzývají k vytvoření mnohem těsnějších vazeb v unii, ale to je ve skutečnosti výzva k likvidaci České republiky, Rakouska a dalších států. Evropské volby tedy rozhodnou o tom, zda tito lídři posílí nebo oslabí, tvrdí bývalý prezident. Jakákoliv domácí diskuze o integraci Evropské unie je ve skutečnosti diskuzí o české státnosti. Myslí si bývalá hlava státu, je chybou si myslet, že Evropská unie je zárukou míru.
To jsou jen proklamace, nesmysl. Naopak současná Evropská unie plodí nacionalismus, třecí plochy a neklid. Evropská unie není podle Klause ani symbolem demokracie. Její instituce přece nejsou demokratické. Naopak, bohužel, málo kdo to řekne nahlas. Ministr financí Francie nedávno proklamoval, že Evropská unie je impérium a to se ke státům chová jako podřízeným jednotkám. Klaus si proto myslím, že unie demokratickou rozhodně není. Zároveň tvrdí, že organizace není ani zdrojem prosperity. Tu ničí přeregulovanost a společná měna, tedy euro. Vždyť EU je nejpomaleji rostoucí ekonomickou zónou na světě. Ostatní rostou mnohem rychleji. Opak si jen namlouváme, prohlásil Klaus. Přítomné pak Klaus překvapil tvrzením, že euro ve skutečnosti funguje, ale hned vysvětlil, že pouze jako neblahý politický nástroj euro údajně oslabuje jih Evropy a zesiluje vliv severu, zvětšuje ekonomické rozdíly mezi zeměmi eurozóny a nutí státy k větší integraci a vytvoření jednotného fiskálního systému. Před mnoha lety jsem diskutoval o jednotné měně s bývalým německým kancléřem Helmutem Kohlem, doplnil bývalý prezident. Ten říkal, že euro nikdy nebude ekonomickým nástrojem, je to politický instrument politické unifikace a centralizace, zakončil. Klaus kritizoval i jeden z dalších ekonomických pilířů Unie. Volný pohyb pracovních sil. Vždyť ekonomicky devastuje slabší země, myslí si. Ničí periferii a posiluje centrum. Je to demografická i ekonomická pohroma. Podle Klause je to srovnatelné s oběma válkami. Země jako Rumunsko, Bulharsko, Polsko nebo i Pobaltí se vylidňují. Lidé míří za prací na západ. Třeba Lotyšů bylo před 30 lety 2,9 milionů. Dnes jich je skoro o milion méně. Ty země se bohužel vylidňují, což je děsivé, uzavřel na diskuzi s podnikateli Václav Klaus. Vladimíre, mě by jenom, on má skutečně pravdu, že dvojí kvalita potravin je sice nepříjemná, ale mít to jako hlavní téma asi opravdu, možná je to tak zástupné, aby se nemuselo mluvit o těch daleko horších věcech, které nás eventuálně čekají, to znamená ztráta státnosti. No, to my to tady o tom v rádiu hovoříme. Ale rozumíš, není to jako téma, není to téma. Ale to právě proto vznikl ten těsně před volbama, vznikl ten problém, že se to vytáhlo, proto to tam dali na tu plénum toho Evropského parlamentu, aby se toho chytli ty pisáci a začali jako hlavní téma před evropskými volbama dvojí druh potravin, ale přitom záleží zatím ještě na našem státě, když si to tady necháme zákony dát nebo nedám, nenecháme. A takže to je naprosto jasné. Ale druhá věc je ta, že se vůbec v té předvolební kampani nehovořilo o tom nebezpečí. Jediná strana, která o tom hovořila, byla SPD, která hovořila o tom, že jde o českou státnost jako takovou suverenitu. Ale já u pana bývalého prezidenta Klause mám pořád takový podivný pocit. On se přece, stejně jako Václav Havel, podílel na tom, aby se všechno bohatství České republiky, předtím Československa, aby se přesunulo do zahraničí, aby se zkrátka zdejchlo, aby se rozkradlo, aby se zmizelo. On byl ten, který si přál zhasnout a až se rozsvítí, tak se budou držovat zákony. On byl ten, který se podepsal nad tím, že u nás skončily průmyslové obchody, teda podniky, tou svou velkou privatizací. Za té jeho velké privatizaci bylo rozkradeno na 3 biliony korun. Někteří ekonomové říkají 2, někteří 3 biliony korun. A v této souvislosti hovořit o Evropě, ano, Evropa si vždycky
ty velké státy schlamstnou ty malé vždycky, když jsou ty malé státy slabé. A on se přičinil na naši slabost a nesoběstačnost. To musíme mít neustále v kontextu. Tak je to prakticky pravidlo, že politici, kteří už nejsou u koryta, tak mluví velice rozumně. A já přesně vím, já to chápu, co on říká, ale když tam seděl nahoře, na hradě, a když měl možnost rozhodovat jako premiér, tak dělal fatální chyby. Opravdu zavíral oči před zlodějnama. No a když byl pak na tom hradě, tak zase ty zloděje ještě tak je pustil. No. Tak co k tomu dodat? Podíváme se, ale teďka jsme tady proto mluvili. Právě proto říkám, ty slova o Evropské unii bych podepsal, ale musím mít na paměti, co je za ním. Ty zlodějiny, které nám uškodili. Já jsem dokonce slyšel tady připravil, že by měl být ve vězení. Ano, on byl také jeden z těch Václavů, který byl jedna banda se šmelinářským šmejdem. Takže teď se podíváme, pochválíme piráta Vladimíre. Člena, je to z pořadu Otázky Václava Moravce. Člena sněmovního bezpečnostního výboru za Piráty Tomáše Vymazala. Překvapuje, že se Národní úřad pro kybernetickou a informační bezpečnost NUKIB zabývá pouze čínskými telekomunikačními firmami a zcela ignoruje společnosti ze Spojených států. Podle něj totiž jistá hrozba může pocházet i od nich. Svůj názor Vymazal vyslovil v nedělním pořadu ČT Otázky Václava Moravce. Podle jeho názoru informace, které před lety zveřejnil Edward Snowden, dokazují, že i americké úřady mohou využívat produkty svých firem ke špionáži. A co nám tady řekl? Nechápu. No de facto je to přesně to, co jsem už já tady popsala. Jeho kolega z bezpečnostního výboru Jiří Dinsbír, který tam byl také, z ČSSD stále ještě, s ním souhlasil a poznamenal, že by se ke všem mělo přistupovat stejně. Podle něj by se Evropská unie měla pokusit zajišťovat prvky kritické infrastruktury samostatně. Poukázal rovněž na to, že v Evropě existují dva velcí IT výrobci, a to Nokia a Ericsson. Oběma politikům dal zapravdu i předseda sněmovního bezpečnostního výboru Radek Koten z SPD. Podle něj může být čínský Huawei stejně rizikový jako i firmy z jiných zemí. Podle Vymazala zajištění bezpečnosti kritické infrastruktury pomůže otevřený hardware a software. Díky tomu bude možné si prohlížet schémata, dokumentaci a hardware upravovat. NUKIB v prosinci roku 2018 varoval před technologiemi společnosti Huawei a ZTE, které vyhodnotil jako hrozbu pro bezpečnost státu. Prezident Miloš Zeman tehdy prohlásil, že akce NUKIB poškodily zájmy České republiky. Nicméně České vysoké učení technické v Praze po tomto varování v únoru roku 2019 spolupráci s Huawei přerušilo. Společnost Huawei škole dodávala výukové vybavení. Minulý týden americké úřady zařadily Huawei na černou listinu, což znamená, že americké firmy potřebují zvláštní povolení, aby mohly čínské společnosti dodávat své produkty. Brzy poté spolupráci s Huawei ukončil Google, což se může vážně dotknout chytrých telefonů této čínské značky, které spoléhají na operační systém Android. Americký zpravodajec Edward Snowden v roce 2013 zveřejnil přísně tajné informace americké národní bezpečnostní agentury NSA. Ty se týkaly programu globální špionáže, kterou prováděly americké tajné služby ve spolupráci s telekomunikačními agenturami. Tady se jedná o to, že Američani chtějí špízovat celý svět a dělají to, a najednou totéž chtěli udělat Číňani a to se nesmí. Takže takhle asi bych řekl. A co se týče těch pirátů... Jedná se o trhy. A jedná se o peníze. Jedná se o peníze a hlavně tady se nejedná vůbec o špionáž. Tady to dělají všichni. Tady se jedná o 5
eventuálně pozdější 6G komunikační systém a o šíleně veliké prachy. A tam jsou Huawei daleko vepředu před Američanama. A to je to? A to je ten to, pravý důvod. To je ano. To, proč Američani proti ním ty sankce dělají. Protože, a házejí jim klacky pod nohy. Přesně tak. No ale Huawei pracuje. Té Huawei řekl, že oni dají ty všechny ty své softwary, hardwary a já nevím jaký véry, tak že to dají k dispozici, aby si to všichni mohli prohlídnout, že tam nic takového není. No a načež americký nějaký tajtelik ze CIA řekl, že by to bylo zase jenom jako pseudo kvazi, že by tam něco stejně dali. Zkrátka dobře, Američani chtějí, to špířují stejně, ale chtějí, teď odposlouchají Merkelovou, ale chtějí prachy. No a Huawei vyrábí svůj nějaký systém, který prý už je v takové fázi, že hodně pokročilé. Místo toho Androidu. Místo Androidu, přesně. Takže uvidíme, jak to všechno nakonec dopadne, ale v Číně už si prostě Apple neškrtne. Číňané jsou patrioti a je to ostuda pro ně, aby si koupili nakousnutý jabko. V další zprávě se budeme věnovat grotesní situaci. Premiéři Visegrádské skupiny požádali Merkelovou, aby zaujala Tuskovo místo. Premiéři, jak jsem již říkala, Visegrádské skupiny učinili Angele Merkelové skvělou nabídku, píší německé noviny Die Welt. Během summitu konaného v Rumunsku se premiéři čtyř zemí obrátili na německou kancléřku se žádostí, aby se stala nástupkyní Donalda Tuska ve funkci předsedy Evropské rady. Údajně asi by tam tolik neškodila. To je ale moje jenom poznámka k tomu. Podle údajů médií by premiéři Visegrádské skupiny chtěli vidět Angelu Merkelovou nástupkyní Donalda Tuska, jak uvádějí německé noviny Die Welt, obrátili se na německou kancléřku se skvělou nabídkou, aby zaujala funkci předsedy Evropské rady. Vzájemně na sobě nezávislé zdroje, včetně německých novin, potvrzují, že před dvěma týdny během summitu EU v Rumunsku se premiéři obrátili na Merkelovou se žádostí, aby nahradila Tuska. Před začátkem oficiálního zasedání se čtyři předsedové vlád Maďarska, Polska, Česka a Slovenska setkali s německou kancléřkou a požádali ji, aby převzala tuto funkci. Už je tam v tom to už je po pátý. No, po pátý. Tento návrh je překvapivý, protože například maďarský premiér Viktor Orbán nebo jeho polský kolega Mateusz Morawiecki patří k ostrým kritikům Angely Merkelové, především za její politiku vůči uprchlíkům, uvádějí německé noviny. Nicméně diplomaté informovaní o situaci uvádějí, že pro zástupce zemí Visegrádské skupiny jde o vytvoření v Evropské radě silného protivníka Evropské komisi, která se zdá být stále více politizovaná. Politické neshody s Merkelovou nehrají rozhodující roli, protože předseda Evropské rady plní převážně úkoly moderátora, vysvětlují noviny. Merkelová, která už nejednou a veřejně odmítla přechod do jakýchkoliv funkcí na evropské úrovni, odmítla i tento návrh premiérů Visegrádské skupiny. Podle informací německých médií Merkelová poznamenala, že do této funkce je třeba někdo mladší. Minulý týden německá kancléřka opět potvrdila, že se nechystá zaujmout žádnou novou politickou funkci, ať je to, co je to, a ať je to kdekoliv, připomíná Die Welt. Takže Vladimíre... Ale co se divějí? Vždyť je to přece ona logické, už, ona ale už vůbec se nejedná o Merkelovou. Vzpomeneš si, koho navrhovali na předsedu Rady Evropy? Poláci? Oni tam nechtěli mít Tuska. On měl nedůvěru. Polák Tusk nebyl přánej, nebo Polsko, jeho rodná země, si nepřálo, ano, aby tam ano, byl. Oni protestovali proti tomu. Že byl oni zvolen. Dali oficiální protest. Ano. A přes toho tam dali. Tak oni to chtěli nabídnout ty makrele, aby tam toho nenáviděného Tuska vyhodili, jo, aby tam šla ona, protože ona tam opravdu nemůže škodit. Jo, tady hraje hlavní roli hraje Evropská komise.
a ta Rada Evropy, to je podřízený orgán. Takže to je ten hlavní důvod. A jestliže ty čtyři státy mají držet basu, to je Vyšehradská čtyřka, a přišli s tím Poláci, že se chtějí pomstit Tuskovi, no tak proč by ty tři premiéři ho nepodpořili v zámci soudržnosti celé V4, když v podstatě se jedná o vyměnění jednoho panáka za jednu panáčici. O nic jiného. Takže to je naprosto logický a je to v podstatě je to zase bezpředmětný, protože ona to opakovaně prohlašuje. Tak já se domnívám, že bude i navržena na místo Junckera. Ne, tam bude Weber. Ten by je vybrán, to je špicen kandidát, tam bude Weber. Já už jsem to četla, ale stejně uvidíme, jak to všechno dopadne. Jestli přesně ona nečeká prostě na něco lukrativnějšího v tom smyslu, že by mohla rozhodovat o celé Evropě. Ona jako kancléřka Německa rozhoduje o Evropě, to je nejsilnější žena ale světa. Ale za chvilku bude končit, že? Jo, za, a nebo dva, jestli za už, dva roky. A nebo jestli už se jí v Německu tak rychle chtějí zbavit. Uvidíme. Nicméně v Německu je to opravdu zajímavé. Podíváme se na další zprávu. Zmocněnec německé vlády pro antisemitismus nedoporučuje židům, aby nosili v Německu kipy, tedy jarmulky. Uvádí se na portálu německé televize NTV. Toto varování souvisí s množstvím trestných činů následkem antisemitismu, které za poslední rok prudce stouplo. V Německu se podstatně zvýšil počet trestných činů spáchaných vůči židům, uvádí se na německém portálu této televize. V článku ještě se uvádí, že loni stoupl v Německu počet trestných činů motivovaných antisemitismem na 1800. Vládní zmocněnec to vysvětlil rostoucí veřejnou nezdrženlivostí a hrubostí. Ve značné míře k tomu přispěl internet a sociální sítě, ale rovněž pokračují útoky na německou kulturu paměti. Téměř 90% útoků provedli pravicoví radikálové. Pachatelé z řady muslimů se často dívali na arabské televizní pořady, které negativně líčí Izrael a židy, vysvětluje NTV. Ano, radikálové. Kvůli prudce zvýšenému počtu antisemitských trestných činů požádal Felix Klein, aby v Německu začali speciálně školit policisty a další státní zaměstnance. Podle jeho slov policisté a státní zaměstnanci často nevědí, jak se mají zachovat v případech antisemitismu. Mnozí nechápou, co je povoleno a co ne. Neexistuje přece přesná definice antisemitismu, ale mají tomu učit v policejních školách. Totéž se týká studia učitelů a právníků, domnívá se zmocněnec německé vlády pro antisemitismus. Bavorský ministr vnitra naopak vyzval židy, aby všude v Německu nosili jarmulky, nehledě na Kleinovo varování. Každý může a musí nosit jarmulku. Není důležité, kde a kdy, když si to přeje, míní ministr. Nošení jarmulky je součástí náboženské svobody. Když projevíme slabost vůči nenávisti k židům, poskytneme prostor pravicovému světovému názoru, varuje bavorský politik. Publicista Michel Friedman rovněž ostře kritizoval Kleinovy výroky. Podle jeho názoru se to rovná státnímu prohlášení pod přísahou, ale německá ústava přeci zaručuje náboženskou svobodu. Státy zřejmě nedokáže zajistit všem židovským občanům v každodenním životě, uvedl německý publicista. My už jsme o tom mluvili, že tam stoupá antisemitismus v Německu. No samozřejmě. Kdo je největším nepřítelem? Radikál. Radikálu. Alláhu akbar. Ale už se neříká islámský radikál, ano, už se říká jenom radikál. Ono taky spousta těch radikálů už má německé občanství a taky volí. Ale je to jasné, největší nepřítelem Arabů, Mohamedánu, je žid. Židovstvo, židé a teprve potom káfiři. Takhle oni jsou židé, taky káfiři, že jo? Ale jsou nevěřící, neuvěřící v něco špatného. Takže nemůžeme se divit, že to tam narostlo od minulého roku o 18%, nebo 1800%, protože taky tam přibylo 1,5 milionu těchto lidí a ty řeči
o tom, že ne všichni muslimové jsou teroristi a tohle. Já bych chtěl vidět, jak v západní Evropě by mohl fungovat umírněný, slušný muslim, který by těm svým nevzdělaným, naprosto analfabetickým spolu věrcům říkal, ale my se musíme přece chovat slušně, oni se k nám chovají slušně, tak by ho ukamenovali, protože by řekli, že je odrodilec. Takže i ti slušní se musí projevovat jako agresivní šílenci. A to je to, o co tady šlo v evropských volbách. O tom se tady mělo hovořit všeobecná diskuze. A již o tom začali hovořit kandidáti SPD, tak byli povykováni, vysmíváni, že tady nejsou žádní uprchlíci. Kolik stovek letadel přivezlo uprchlíky a ti nevěříci, ať se jdou podívat zezadu na Ruzyň. Tam je ta ubytovna a my jsme kolikrát viděli, jak mladé holky pitomé tyhle ty uprchlíky po třech, po čtyřech rozvážejí po Praze na ty adresy. Už na to více jak dva roky upozorňujeme. Před více jak dva roky na to upozorňujeme, protože jsme to vídali, vidíme to. A nejenom v Praze vážení, my jsme to též viděli třeba ve Štětí, v Ústí. Ano, je to po celé republice. A co se týká antisemitismu, tak ani se nemusíme teď bavit o antisemitismu imigrantů nebo uprchlíků, který sem přiváží neziskovky, protože ty se ještě neprojevily, ale tady těch antisemitů je dost. Já tady slyším v rádiu, pakliže se někde objevil, to je to zajímavé, že se tady měří také dvojím metrem, ale já prostě na některých rádiích nebo na rádiu slyším mluvit neustále o Židech, jak za všechno můžou Židi a tak dále. Židovské otázky jsou složité. Nejedná se jenom o semity, ale také o sionisty. A je mezi tím velký rozdíl, ale když někdo bude mluvit o Židech, ať už se říká, že jsou to tinosatí, malý Ž a velký Ž a podobně. V každém případě je to tady nenávist, která je tady zbuzována. Prostě v těch lidech to tam zůstává, oni si to pamatují, je to podvědomě, to vnímají a reagují také na židovské otázky potom i třeba nepatřičně. Já si myslím, že to skutečně vede k vzedmutí té antisemitské vlny tady u nás. Zatím se to ještě neprojevuje. A pokud se to projeví někde jenom mírně a ten člověk se zrovna nehodí, protože je to třeba web, který je v hledáčku BISKY, tak okamžitě se zakročí. Pakliže to není v hledáčku BISKY, protože je to spolupracovník, tak si může říkat všechno, co chce. A ten antisemitismus tady skutečně je nabuzovaný. Ano, je to dělaný schválně, přesně tak. Takže. No, chtěla jsem jenom říct ještě na závěr, tady je docela dobrá zpráva. Maduro poděkoval Norsku za podporu dialogu s opozicí. V Norsku zástupce venezuelské opozice potvrdil připravenost směřovat k uzavření nějakých dohod, takže Norsko poskytlo de facto tuto možnost, aby se vládní strana Madurova plus tedy Guaidova opozice nějakým způsobem začala domlouvat a i to je pozitivní v celém tom procesu, co se děje teďka v Venezuele. Protože Guaido se neosvědčil jako neprezident, takže je to takové zajímavé. Jestli k tomu chceš ještě něco říct? Já bych to už ukončil, máme hodně hodin a já bych zakončil tentokrát ne vtipem, ale jednou citací z volební místnosti. Přijde asi 75-letá paní, přišla do volební místnosti a ty staré dámy jsou hovorné a ona říká, já to tam musím hodit tomu Okamurovi, on je to Japonec a ty Japonci jsou přeci moc pečliví a akurátní, tak mu to tam hodím a to jsem furt volila komunisty. Takže toto jsem dostal od jednoho našeho posluchače a já mu za to děkuju, nebudu ho jmenovat tady. Je to hezké.
Ano, a je to to, co já jsem říkala, že skutečně paní Konečná rozhodila sítě takovým způsobem, že ty rybky z toho, z té sítě vyskakovaly někam jinam. A tady jsem, když jsem tady měl pořad, já už nevím jaký, tak mi napsal náš pravidelný posluchač Jiří Neuberg, a že tentokrát bude volit pana Ivana, Davida Ivana, a jiných volb, při jiných volbách zůstane věren KSČM, napsal mi to, podepsal se tam celým jménem, takže to můžu říct. A takže to je taky velmi důležité, protože je předpoklad, že pokud by se tam dostali dva do Evropy poslanci, europoslanci, pan doktor David a pan generál Blažko, tak u těch dvou není předpoklad, že by zradili. Určitě. A on, Ivan David, pan doktor, není příliš moc známý. Moc krát nevystupoval na nějakých mítincích, takže je to tam tvář, která tam není až tak dlouho. Ale já jsem měla tady možnost s panem Davidem mluvit. Musím říct, že to je člověk velmi vlídný. Je to úžasný zahrádkář, takže pro všechny zahrádkáře je to člověk, který má nádherný vztah k přírodě. Moc pěkně jsme si popovídali a já si myslím, že to určitě dobře dopadne. Já říkám, moc mu to přeju. Je to člověk, který je rovný. A tady, vážení přátelé, vidíte ten rozdíl. Já jsem tady ve studiu makal jak barevnej, měli jsem pořád svým Martinem Kollerem, a Soňa si tam s Ivanem Davidem tlachala. Vrkali jsme si, co se týká přírody a zahrádky, a jak mu vyšly úžasně papriky. A chtěl a to larvy, co jsem pobyl. A tady také larvy. Takže je to takový člověk. I jinak jsme ho viděli, než prostě někde jako politika. Tak vážení a milí posluchači, ode mne je to dneska všechno. Já jsem strašně nervózní, protože čekám, jak ty volby dopadnou. Tady až to bude skutečně oficiálně potvrzené. Je to nepříjemný, když takhle několik dní ty volby trvají a vlastně tady jsou různý dohady a takovýhle. A pořád to není teda oficiálně černé na bílém. A lidi jsou z toho nervózní. Já jsem z toho normálně nervózní a už si přeju, abych to věděla. A protože co my víme, že jo, aby s tím náhodou ještě nějak nemanipulovali, aby to nespackali někde a podobně. Právě mě to zaráží, proč nedovolili těm jednotlivým zemím oficiálně to, ty výsledky pustit do světa. Protože by to mohlo ovlivňovat třeba v těch jiných zemích potom. Já vím, právě proto. Volby. Ale teď k té migraci od Pepy Žižky, jak tvrdí, že jich tady je oficiálně 12 těch migrantů. Co je to, že ve čtvrtek jsem viděl Flixbus s asi 30 hnědými turisty v uvozovkách. A těch Flixbusů jezdí každý den spoustu. My když takhle jezdíme po těch krajích českých, tak jsme jich viděli několik. A oni už teďka to dávají, nejdřív byly ty skla čirý, teď už jsou ty skla zatemněný. Ano, aby to nebylo vidět, ale kdo tam sedí. Ale oni stejně lezou k těm okynům a je to vidět. Takže nás nejenom letadlí, ale vozí nám je sem autobusy a tajně a údajně jich tady má být 40 až 60 tisíc a tají se to číslo. Já tomu věřím, protože my skutečně na ně narážíme čím dál častěji a ve větším množství a ono se to tají. Ono by to totiž bývalo mohlo také, kdyby nebyly takhle různě poschovávaní, také ovlivnit volby. Ale vážení a milí posluchači, lidé se s nimi tak často zřejmě nesetkávají a hlavně si neuvědomují, že nás tady čeká to, co čeká, nebo čím prošla, i to bude pak pěkný šrumec. A možná, že je to potřeba, aby někteří lidé si takovouhle situací prošli, protože jinak jim to tam asi nedocvakne, protože můžeš 50krát varovat někoho, ale to je jako s těma kůzlátkama, neposlechnou, tak prostě ten vlk sežere. No, je to jednoduché. Jistě, tak jo.
Takže přejeme vám příjemný zbytek dnešního dne. Samozřejmě, že vás ještě zvu na článek od Petra Žantovského, který se věnuje tématu, o kterém jsme mluvili tady, o panu Langovi, kromě jiného. A také jsou tam jenom kratičké zprávy od Terezy Spencerové. To je od nás dnes již všechno. Mějte se moc fajn a příští týden vykročte tou správnou nohou. Naschledanou. Dobrou noc.